Podíváme se dnes spolu na mobilní aplikaci elektronické žákovské knížky, tedy EduPage, při používání na iPadech. Teď se zrovna díváte na obrazovku iPadu. Tady je mobilní aplikace EduPage a já vám teď ukážu, že v té mobilní aplikaci byl někdo přihlášený. Byl jsem to já. Já jsem se pouze v té mobilní aplikaci EduPage odhlásil, ale vidíte, že v přihlašovací obrazovce aplikace EduPage jsem neustále jako účastník a uživatel zůstal. Jsem pouze odhlášený. Kdokoliv si po mně vezme iPad a já zůstanu takto pouze odhlášený, může se do mého účtu bez problémů přihlásit. Podívejte se, jak je to jednoduché, stačí kliknout na přihlášeného uživatele. A jsem opět v přihlášeném uživateli. Toto je špatně. Takže když chci odhlásit uživatele a chci zrušit trvale jeho účet, musím postupovat tímto způsobem. Všimněte si této značky, já to pustím. Tady zvolím odhlásit, přidat uživatele, pokračujeme. Opět se dostanu do této obrazovky, kde jsem byl před chvílí a teď musím udělat strašně důležitý krok. Na této ikoně toho odhlášeného uživatele dlouze přidržím prst. A teprve teď se mi objeví dialogové okno trvale zvoleného uživatele odstranit ze seznamu. Teprve teď, když dáte tlačítko OK, jste nejenom odhlášeni, ale trvalé účet odstraníte z elektronické žákovské knížky. Pro kontrolu jsem vypl EduPage, znovu zapnu mobilní aplikaci EduPage tímto tlačítkem a už bych měl být v klasické přihlašovací obrazovce. To znamená, že mi tady nesvítí žádný účet, já si musím zadat svoje login, to znamená svoje přihlašovací jméno, svoje heslo a teprve teď budu přihlášen do EduPage. Takže toto je postup, jak bezpečně pracovat s mobilní aplikací na iPadech a předejít tomu, že budeme neustále řešit kyberšikanu v souvislosti s tím, že se někdo špatně odhlásí z mobilní aplikace EduPage, po něm dostane v rámci další hodiny iPad jiný žák a bez problému se přihlásí do jeho účtu.